Dámy a pánové, vítám vás u dalšího bitvy s Ateli, neboli z modu Medieval Kingdom 1212 AD. A vím, to bude opět vlastně, že to jenom teďka jenom dodobovávám, protože pak vám prosím ověřená nějak ta bitva, já jsem je prostě bojoval proti Dixterimanovi a mě nezbývá nic říct, než užijte si bitvu. A jako, má dobrou grafiku, nebudeme se jakože o tom žádná, ale... Vy máte, jo, máte, máte. To zase nějaký mongol, doufám, že to došel právě do extrema. Jako. Počkej, oni byli nějaký pravidla, konec. My jsme to říkali. Aha, to nevím, hele. Ježišmára, ty vole, takže já se tady dodržil pravidla, on tady Dixterman zase na mě. Hej, taky to dodržil. Jo, 150 kusů jízdy, já to znám. Tak musím také napsat tě. Kurva, prostě ta jednotka se za tu palmu neskou. Co většinou stává, no. Většinou se 160 mužů za jednu palmu nechová. To je život, když to je máme, jo. Psi, a jak se to vždycky leskne, ne? No, můžem? Jo, můžem. Já bych chtěl udělat nějakou hezkou startovní pozičku. Nějakou hezkou na fotku. No, můžem. Výborně, tak, teď se dokupnul, co má. Oj, máš to je. Aha, to se dalo čekat. Aha. Jo. Spital Knights. Spital Knights. Spital Knights. Spital Knights. Play. Martinez skrmiš. Tak a serif, no. Vykyle tady, když vám jdu po pochodu ti tak, jak budete utíkat, nebo? Jsem to nějak ještě proti Dixterimanovi vysvět, teda nějak ještě vymyslel. Co on tady má? Má ten hospital karavana. Hospital karavana, jasný. Tak to rypno, to už vidím ty upgrade, už to vidím, jak jsem prohrál. Takže ty bys mě mohl přestřílet. Co? Těma mýma šmuckama, jo. Spital karavana mám, jestli tam bylo 40. Já mám 30, aha, 35, jo. Máš vy, kde to je, mis range 105, máš větší dostřel. Armor 35. Nech tam provokuje s tou jízdou, ne? Tou jízdou. Roku, no ale prostě proti tobě to ne... Už prostě ty, prostě to, spousta lidí u toho ateli prostě nepřemýšlí, ale to prostě to přemýšlíš. To je ten problém. Proč 50, 44. Naše jízda má stejný staty. To je hezký. Tak jako ty dvoje jízdy se celkem bojím, no, jako, to je hodně, no. Já se bojím, zase bojím ty nejlepší jednotky ve hře, kterou máš ještě na max vylepšenou, no, takže. To si budem, nebudem si lhát, no. Počkej generála, dáme mimo.
záby vaše rovnice. To bylo divnej bak. Archers! Hold formation! On je chytrý. Warriors eager for blood! Group disbanded! Archers! Stay where I put you! Si ty učišní jako něco udělat. Tak to střílá. Jo. Moc bych na to nevsázel, hele. Je fakt, že já jsem tam dost jako namačkanej, tak dělal si něco, jo, ale. No, něco mě, snažej se, kluci, snažej se. Něco napadlo, no ale... Najíš to. O, do píči. No. Jo. Koukám, že Dixtory má napadlo úplně to stejný, co mě. Kde já na to nebudu zareagovat, no. Jo, se povedlo. Tam je nula jízda. Není někam za jízda, akčel. Sem. Jo, jsme někam z vodným zemlistu. Prať mi. Já tady jsem, jo tady je. To je hromadu střelců, to vždycky milu, když se vždycky tady mám. Hej, koko to je vrátce. Tady jich sílo actually vůbec nevypadá good. Co děláte mi tady? Ale... Nemá nějak moc velkou šanci, co to je. Tady.
Ten měl celý dozo. Rychle. To ne, nebudu obětovat, ale jdeme na to. No a zase Listerman porušuje pravidla, že ano, že ano. Ano, ano. Přiznejte se, to, ukažme si na něho. Ještě střelí do generála, aha, to je fair hráč. Kupněte se na něho. Kupněte se na něho. The men are broken and are fleeing. Ukažme si na něho. Teď nevím, co rašovat první. Já už nevím co. Mě se problobil, on má prostě tisíce střelců a tím mě prostě ustřelí, že jo. No tak tady na to zapomeň. Klop je actually moc dobrý. Zase jsem si zapomněl na tu speciální schopnost na toho generála, já se vždycky zapomenu. Ale můj generál tam ale zařvat nemusí. Já nelik stojím, ale že mi ho necháš naživu, budeš tý lásky. Počkej, který generál? No ten můj, vole. Který ho zaměřuješ kušema, vždycky. Ano. Jsi ten, který právě přižel vlastní smrt? Jo, no, tak nějak ten, no. Zase má 15 jízdy. Proč mi to prostě blíká? To co? Nemá oni to, no to nemá prav blíkat. Nech toho generála. Hej, ale koukej, ten tvůj generál je aktiv. Můj je veritér, no tak to ryb, no. To jsem skončil, no. No, vyhrál si jen díky porušeným pravidlům, jak bys nevím. Jo, prosím tě. No jo, tak ale koukej, ty tvoji střelci, jo. A dobře, tak ty mají 3 killy, no, dobře. Dobře, tak beru zpět, no. Aha. Hej, kamarádi, kam utíkáte? Konečný, já jí se nevrát, to víš co? Jo, no. Dneska nečarživá vlastní kuše, by the way. Ale jako 237 kilů, ty mi hala barnici, se vůbec ne, jo. Dobře, tady 89, tak to je hamba, no. Vedle, vole, kokote. The men are broken and running for their lives. Break off! Back now. No, vlastně jste se podvádí buzeránce, pojď. Ha, chudáci ty hala prchnice, jako. Počkej, oni měli ještě ten Bryce. Pobíte je, nevěřící, oni nevěří v pravýho Ježíše. Ne, máte jenom 211 kilů. Teď je vás 100, jak můžete utíkat. Ale výmluva je to, že jsi měl nejsilnější frakcie, jako ve hru, jo. A dobře, no, tak o těch kolik? O těch 43, o těch cca 50 kilů s těma střelcema to bohužel jim. Jo, ale... jako ty střelci mě dělali blý minimum, hele. No tak koukni na ty moje, no. Moje jízda nic moc oproti tý tvý, no.
Ale když to mám... No, jízde, hele. Tam si myslím, že jsem na tom byl líp, hele. Tam... No, no, to je... Ale... Já jsem řekl, že ty dvě jízdy jsem de facto obětovával, jo. Abych prostě nějakým způsobem začal ten boj a... Já jsem právě měl v plánu úplně to stejný, že jo, tak jsi to dělal pak ty, krát jsi mě předběh, no. Moje kopíně. Protože já jsem nechtěl prostě jít do souboje kavalérie proti kavalérii, protože to jsem věděl, že bys vyhrál díky těm tvým polearm, co jsi tam měl, že jo. Vlastně. Jo, a já tam neměl nic moc, co bych jako tam mohl proti ním poslat. Takže jsem si řekl, že prostě na té jedné straně to prostě jakože rašnu tak jako tak, že tam jakože nějaký jednotky pošlu, ale na druhé straně jsem si řekl, že to udělám jinak a jednu jízdu tam obětuju a pak ti rašnu prostě přímo linii, že jo. A, jako a hlavně jsem počítal s tím, že to bylo prostě hodně věcí v jednom a že ty prostě děláš nějakou chybu v tom, že jo. Tam což ty jsi třeba nehlídal pak to pravý křídlo ze začátku, jo. Takže tam jsem ti třeba najel do té jízdy a ty jsi z toho jakože nevšiml a no, pak už jako to bylo v sobě, no. To tam je, já se myslíš k tím generálem. Generálem, počkej, ne. No jo, tak, jak jsi mi najel tom, tak to jsem se zrovna koukal na druhou stranu, jo. Ale ono stejně, co jsem si všiml, tak když načaržeš do stojící jízdy, tak to v tom Attilovi zase tolik nedělá. Tolik ne, ale jakože má to ale svůj jako jo, no. Ale jako když se koukneš na moje hlapartníky a oceníš to, že jsme byli na třetím gold levelu, ale mají o 30 menší melee defense než ty tví, tak 215, 194, 247 a 297. Jako víš co, ta melee defense záleží, jak ji vezmeš, ne? Protože proti některým jednotkám ani melee defense jakože nepotřebuješ. No jasný, no tak ale třeba proti jízdě, no.